plzeňské Techmánii můžete navštívit originální technickou expozici s názvem Příběh jaderné energie. Jak už název napovídá, zacíleno bude na jádro, jeho perspektivy, výzkum a v neposlední řadě bezpečnost. Výstava je součástí projektu Jaderné dny v Techmánii, který letos vstoupil již do svého třetího ročníku. Uplynulé dva se těšili velkému zájmu. Zájem byl, a to jak z řady veřejnosti, tak z řad škol a zejména žáků a studentů, pro které budeme letos celý červen opět pořádat populárně vzdělávací přednášky. Bez toho zájmu bychom to do třetího ročníku nedotáhli. Přednášek bude připraveno celkem 5. Bude se probírat například Fukushima, její historie, tragédie, vyhlídky do budoucnosti a podobně. A vděčíme za to primárně našim partnerům, protože celý ten velký projekt, a tam je angažováno asi 5 nebo 6 partnerů, včetně takových kapacit, jako je Škoda jaderné strojírenství, která je vlastně duchovním autorem celého projektu, ČES, ZAD, anebo CENEN. Nejvíce pravděpodobně na ploše 80 metrů čtverečních zaujmou exponáty, které si návštěvníci budou moci doslova osahat. Na tomto přístroji můžete zjistit, jaká je přirozená radioaktivita, třeba uhlí, dřeva nebo hub, ale také zjistit záření, které vychází z každé věci, kterou do přístroje vložíte. Záření je něco, co je kolem nás vždycky a všude, a že tedy s ním musíme umět žít, protože prostě bez něj to neumíme. A další takový zajímavý exponát samozřejmě je tam školní reaktor. Interaktivní model, kde skutečně takto vypadá řídící systém reaktoru, který je v Praze, slouží studentům a na něm lze naprosto věrohodně provádět všechny operace, které na tom reaktoru se dělají, akorát, že tady nemáme ten zdroj toho záření, ale máme tady nějaký elektronický obvod, který to umožňuje. Můžete si tady prohlédnout i 3D model možné dostavby Temelína. Tam si návštěvníci, zejména jak doufám z řad studentů, budou moct podívat, jak taková elektrárna by mohla vypadat a nahlédnout do jejich útrob. No a samozřejmě pak je tam řada exponátů, které by měly demonstrovat, jak to zařízení, které se v jaderných elektrárnách používá, jak vlastně vypadá. Sahnout si na něj naprosto bez obav, protože skutečně je to jenom model. Výstavu věnovanou jaderné energii můžete v plzeňské Techmánii navštívit do konce června.